tomto videu jsme si připravili krátkou ukázku toho, jak cyklistickou přilbu správně nosit. Důležitá věc je správné nasazení přilby. Často se setkáváme s tím, že lidé, ať už děti nebo dospělí, nemají správně přilbu nasazenou. Důležité je, aby přilba byla nasazená rovně do čela. Určitě ne do zátylku a ani příliš směrem dolů. Potom, co máme přilbu nasazenou, utáhneme upínací mechanismus. V tuhle chvíli by nám už měla přilba na hlavě pevně držet. Zjistíme to tak, že můžeme s přilbou zkusit zatřepat, případně můžeme se mírně předklonit a přilba nám nesmí sjíždět z hlavy dolů. Dalším nastavením je správné nastavení pásků. Pásky se musí potkávat, respektive spojovat pod uchem. Nastavíme na obou stranách. Poté, co máme pásky správně nastavené a spojují se nám pod uchem, nám zbývá dopnout přilbu. Ten pásek pod krkem by neměl být utažený příliš, mělo by tam být zhruba na prst místa. Je důležité vždycky jezdit se zapnutým páskem, pokud jsme totiž z kola spadli, mohlo by se stát, že přilba se nám smekne z hlavy dolů.